Soutěž Pečovatel, Pečovatelka roku má své vítěze pro rok 2020. Jednou z oceněných v kategorii terénních služeb se stala pracovnice jihoměstské sociální Lenka Kobzová. Ta si ocenění velmi považuje. Vážím si ho hodně, byla jsem překvapená, protože mám kolem sebe spousta kolegů, kterým bych sama dala to ocenění, ale je to pro mě vzácný a za ty léta takový i zadosti učiní trošku. A dcera mi řekla sama, mám, že ty to máš vydřený. Paní Lenka pracuje v sociálních službách už 16 let a podle klientů je upřímný člověk. Nesklame a dokáže je podpořit v nejrůznějších životních těžkostech. S některýma lidma se vidím denně, s některýma právě jenom občas, podle toho, co potřebujou. Že od oblíkání, hygieny, nákupů, doprovodu, roznášky obědu. Jihoměstská sociální funguje na území Prahy 11. Klientům nabízí pečovatelské služby, domov pro seniory a odlehčovací službu pro seniory. Velké gro naší pečovatelské služby se poskytuje v domech s pečovatelskou službou a v domu bezbariérového bydlení, kde se v současné době nacházíme. V tomto domě se staráme převážně o vozíčkáře nebo o lidi fyzicky postižené, kteří potřebují nebo se neobejdou bez pomoci druhé osoby. Soutěž Pečovatel, Pečovatelka roku se letos konala už po sedmé a společně s Diakonií ji pořádá Asociace poskytovatelů sociálních služeb. Lukáš Kubát, Televize Praha.